Tak dobrý den všem. Vítám vás na dnešní webové prezentaci zaměřené na novinky, které přináší nové vydání vývojového nástroje RAD Studio 12 Athény. Děkujeme, že jste si udělali čas a přijali naše pozvání na tuto prezentaci. Moje jméno je Zbyněk Mucha a jsem ze společnosti CodeSecure, která zajišťuje zastoupení skupiny IDERA a jejich dceřiných společností, včetně společnosti Embarcadero Technologies pro Česko a Slovensko. V prezentování se budu střídat s kolegou Petrem Houfem, který si pro vás připravil několik krátkých ukázek. Delphi 12 Athény byly na trh uvedeny 9. listopadu 2023. Stejně jako u předchozích verzí lze Delphi zakoupit samostatně anebo jako součást RAD Studia. Po předchozích verzích pojmenovaných po jednotlivých městech jsou Athény velmi blízko k samotnému městu Delphi. Tak to asi bude takový návrat ke kořenům. Embarcadero doplnilo dlouho očekávanou podporu pro Android 13. V souvislosti s podporou vysokého rozlišení byl kompletně přepracovaný model pro více dokumentové rozhraní pro aplikace VCL. Pro aplikace zaměřené na grafiku je nově možné používat populární knihovnu Skia. Verze 12 pokračuje ve zdokonalování LSP serveru a obecně Code Insight. Úplnou novinkou je začlenění produktu Visual Assist do C++ Builderu. Některých zajímavých rozšíření se dočkala i knihovna FireDuck a RAD Server Engine. Nenápadnou, ale důležitou změnou je aktualizace používaných překladačů a ladících nástrojů. Nový instalátor přináší lepší přehlednost a snazší konfigurace doplňkových nástrojů. A jako v každé nové verzi samozřejmě nechybí ani řada optimalizací a drobných oprav. V rámci nové verze povýšila společnost Embarcadero podporovanou verzi operačního systému Android na verzi 13. Tento krok reaguje na požadavky společnosti Google. Pro umístění nových aplikací do aplikačního obchodu Google Play je společností Google vyžadována jako Target SDK version Android 13, čili úroveň API 33 nebo vyšší. Výjimkou jsou aplikace určené pro Wear OS, kde může být ještě použita verze Android 11, čili úroveň API 30. Totéž platí i pro aktualizace již publikovaných aplikací. Podpora Androidu 13 řeší několik změn, které tato verze přinesla. Jedná se především o možnost jemnějšího nastavení oprávnění pro přístup k souborovému systému. Nově není třeba udělit oprávnění ke všem typům souborů, ale specificky pro mediální soubory definovat jejich podmnožinu. Například tak můžeme udělit cíleně přístup pouze k obrázkům, videosouborům nebo audiosouborům. Součástí změn je také použití vyšší verze OpenJDK. Je třeba poznamenat, že podpora vývoje pro operační systémy Android a iOS je dostupná pouze pro Delphi a jazyk Objekt Pascal. Během instalace podpory vývoje pro operační systém Android se můžete setkat s tím, že platforma není nainstalována korektně. Toto je zpravidla zapříčiněno tím, že v cestách systému je pro proměnou Java nastavena cesta k jinému JDK. Pokud k tomu dojde, lze problém vyřešit ruční instalací chybějících součástí. Nejprve je samozřejmě třeba nastavit Java Path tak, aby odkazoval na JDK Eclipse Adoptium. Počínaje verzí RAD Studia 11 Alexandria není Android SDK manažer a AVD manažer součástí dodávky. Místo toho obsahuje dávkové soubory AVD manažer BAT a SDK manažer BAT, které jsou umístěny v adresáři příslušného Android SDK. Pomocí SDK manažera je třeba nainstalovat platformu Android 33, Platform Tools a Build Tools ve verzi 33.0.2. Je také doporučeno používat pouze verze uvedené v dokumentaci, pro které je RAD Studio otestované. K dispozici jsou samozřejmě i vyšší verze, pokud ale zvýšíte verzi SDK, v podstatě říkáte, že vytvořená aplikace podporuje všechna nová rozhraní verze API, s kterou byla přeložena. Pokud je ale vaše vývojové prostředí, přesně řečeno použité verze knihoven RTL a FMX, nepodporuje, může vytvořená aplikace hlásit chyby, anebo zcela selhat. Multidokument interface je koncept grafického uživatelského rozhraní, které je založeno na jednom rodičovském okně, které slouží jako kontejner pro ovládání dalších oken. Tímto se liší od single document interface, kde jsou všechna okna nezávislá. MDI je vhodné pro aplikace, kde uživatelé potřebují současně zobrazit více dokumentů a rychle mezi nimi přepínat.
Původní MDI bylo přepracováno pro aktuální verzi Windows API, a to především s ohledem na požadavky vyplývající z používání prostředí s více monitory. Přidána tak byla podpora High DPI per monitor V2. Modernizací prošel také průvodce pro založení MDI projektu. Pokud chceme vyvíjet MDI aplikaci, nejsnazší cestou je založení nového projektu prostřednictvím průvodce. Z hlavní nabídky vybereme volbu nový soubor a následně vyhledáme MDI aplikaci. Protože se jedná o typ projektu, který je určen výlučně pro Windows, nalezneme jej ve složce Delphi nebo C++ Builder podle toho, v kterém z těchto jazyků pracujeme, a následně pak mezi projekty pro Windows. Následně je třeba vybrat složku, do které má průvodce projekt vygenerovat. Nová šablona podporuje použití vysokého rozlišení, a to včetně odpovídajících stylů. Styl můžeme jednoduše změnit ve vlastnostech projektu. Najdeme nastavení vzhledu formuláře a vybereme styl, který chceme na aplikaci použít. Můžeme například zvolit některý z aktuálně populárních tmavých stylů. Styl se automaticky nastaví jako defaultní. Po potvrzení výběru stylu se tak nové nastavení automaticky projeví i v návrhu. Porovnáme-li novou MDI šablonu s původní, dostupnou před uvedením verze 12, uvidíme několik rozdílů. Za prvé, pro podporu vysokého rozlišení byl původní T-Image List nahrazen kombinací komponent T-Image Collection a T-Virtual Image List. To umožňuje vkládat obrázky v různých velikostech, z kterých aplikace při běhu automaticky vybírá ten, který nejlépe odpovídá aktuálnímu rozlišení. Po přeložení aplikace si můžeme ověřit, že byla plně zachována standardní funkcionalita šablony. Přednastaveno je otevírání oken a také volby pro jejich uspořádání. Jednotlivá podřízená okna jsou organizována s využitím komponenty T-Form Stubs Bar a každé nově otevřené okno je tak zároveň reprezentováno vlastní záložkou nebo chcete-li ouškem. Pro otevírání vlastních oken je třeba, aby vytvářené okno mělo form style nastavený na FS MDI Child. Aby se okno korektně uzavřelo včetně záložky, je také třeba v události close zavolat action CA free. Skia je volně dostupná knihovna nebo chcete-li grafický engine pro práci s 2D grafikou. Je napsaná v C++, nezávislá na platformě a především k ní lze přistupovat prostřednictvím API. Knihovna byla vyvinuta společností Skia, kterou v roce 2005 koupil Google. Hlavní předností je rychlost, jakou pro vykreslování grafiky nabízí. Využívá ji řada nástrojů a je standardem pro prohlížeč Google Chrome, operační systémy Chrome OS a Android nebo aplikační rámec Flutter. V RAD Studio je k dispozici prostřednictvím knihovny Skia for Delphi, která tvoří rozhraní pro snadné použití Skii ve všech typech aplikací bez ohledu na to, zda jsou založené na knihovně VCL nebo FireMonkey. Jedná se o volitelnou součást, kterou je třeba aktivovat. V takovém případě nahrazuje standardně používaný FMX Graphic Engine. Je samozřejmě třeba počítat s tím, že knihovny Skia musí být k projektu připojené. To znamená zvětšení aplikace o cirka 20 MB. Výjimkou je platforma iOS 64, kde projekt naroste o celých 60 MB. Právě z důvodu větší velikosti výsledné aplikace Embarcadero umožnilo použít knihovny Skia, zapnout nebo vypnout. Toto nastavení není na úrovni prostředí, ale je třeba je provést pro každý projekt samostatně. Stačí v okně projektu kliknout pravým tlačítkem myši na název projektu a v kontextové nabídce zvolit Enable nebo Disable Skia. Použití knihovny Skia demonstruje ukázková aplikace, která je k dispozici v rámci příkladů dodávaných s RAD Studiem, viz odkaz uvedený níže. Použití knihovny Skia si můžeme ukázat na jednoduché aplikaci, která je součástí dodávky vývojového prostředí a jmenuje se Skia for Delphi Demo. Aplikace je vlastně přehledem funkcí, které Skia vývojářům v Delphi nabízí. Najdeme zde ukázky použití nových ovládacích prvků, jako je například nový label, který umožňuje kombinovat různé styly písem. Dále zde máme různé transformace obrázků, jako je například otáčení objektu podle zvolené osy a ve zvoleném úhlu. Zajímavá je zde především plynulost překreslování.
S použitím SKI je také možné využívat vestavěné efekty. Ukázat si můžeme například prolínání barev v čase. Tyto efekty jsou založeny na použití tzv. Shaderů, tedy malých programků, pracujících přímo na úrovni grafické karty. Jako poslední si můžeme ukázat schopnosti SKI pracovat s formáty jako je SVG nebo PDF. Zde je například ukázka možnosti editovat dokument ve formátu PDF, respektive možnost do něj vkládat další grafické objekty, jako je například podpis. RadStudio 12 Athény přináší novou verzi funkce automatického dokončování kódu. Vrací se také funkce Auto Invoke, kterou lze volitelně aktivovat nebo deaktivovat. Dokončení kódu se tak nyní aktivuje, když stisknete klávesy Ctrl a mezerník, nebo když cokoliv napíšete a chvíli počkáte, anebo po vložení tečky při zapnuté funkci Auto Invoke. Funkce Auto Invoke není ve výchozím nastavení povolena. Chcete-li ji zapnout, přejděte na možnosti, editor, jazyk, Delphi, Code Insight. Ujistěte se, že je zaškrtnuto políčko automaticky vyvolat a z rozbalovací nabídky vyberte možnost časového zpoždění. Delphi LSP se také pokusí zobrazit platné typy v rámci obecných deklarací. Dokončení kódu nyní automaticky přidává závorky pole. A do nabídky nástroje byla přidána položka pro restartování serveru LSP. Vylepšeno bylo rovněž dokončování kódu při práci s barvami. Při doplňování barevné konstanty se barvy zobrazují včetně uvedení jejich hex a RGB. Systémové barvy se zobrazují správně jak pro třídu T-Color, tak T-Alpha-Color. Query by Example je grafický dotazovací jazyk, který byl vyvinut v roce 1970 v IBM. Umožňuje uživatelům vyhledávat informace v tabulkách a polích tím, že poskytuje jednoduché uživatelské rozhraní, kde uživatel může zadat příklad dat, která chce z databáze získat. Díky QBE může software automaticky generovat uživatelské dotazy. Výrazně se tím také snižuje pravděpodobnost chyb a riziko pádu aplikace. V případě zpřístupnění použití jazyka SQL musí vývojář ošetřit případné chyby na straně uživatele, zatímco QBE dotaz jen neprovede. Další novinkou jsou Security Options. Jedná se o novou sadu vlastností, o které byly rozšířeny komponenty FireDuck, které slouží pro manipulaci s daty. Omezit můžeme jednak typy operací, které může uživatel provádět, zakázat lze také spouštění více příkazů nebo omezit počet záznamů, které může daný příkaz modifikovat. Použití Security Options a nakonec i Query by Example umožňuje vývojářům snižovat rizika, která přináší sestavování SQL příkazů za běhu aplikace a možné zneužití dynamicky sestavovaných požadavků k neoprávněnému přístupu k datům, například s použitím SQL Injection. Nakonec ještě stojí za zmínku aktualizace ovladače pro databázový stroj SQLite, který nově pracuje s verzí SQLite 3.42. Jedná se o dobrou zprávu především pro vývojáře mobilních aplikací, kde je SQLite často používána jako lokální datové úložiště. Řada vývojářů si jistě ještě pamatuje databázový stroj Paradox, který si svou popularitu získal právě díky velmi kvalitní implementaci Query by Example. Embarcadero nově přidalo QBE do knihovny FireDuck jako novou komponentu. Vývojářům to umožňuje nabídnout QBE uživatelům prakticky bez programování a s minimálním zásahem do existujících aplikací. Uživatelům pak vybírat data bez nutnosti ovládat jazyk SQL. Pojďme si nyní ukázat, jak QBE do existující aplikace přidat. Použijeme jednoduchý formulář, který zobrazuje data s použitím datové mřížky. Na formulář byla přidána komponenta QBE. Pro realizaci QBE nám budou stačit dva řádky kódu, které přidáme pod tlačítka QBE Edit a QBE Použít. Pro implementaci použijeme metody komponenty QBE, konkrétně metodu Edit pro sestavení požadavku a metodu Post pro jeho aplikování. Když aplikaci přeložíme a následně klikneme na tlačítko QBE Editovat, změní se komponenta datové mřížky tak, aby bylo možné do jednotlivých sloupců vpisovat podmínky pro výběr dat. Do čísla zákazníka
napíšeme podmínku, že toto číslo má být větší než 2000. A do sloupce adresa řetězec box uzavřený mezi dva znaky procenta, což odpovídá podmínce like. Po stisku tlačítka QBE použít dojde k vytvoření odpovídajícího SQL dotazu a jeho aplikování na datovou sadu. Další novou možností je omezit provádění některých operací nad daty. Klikneme-li na tlačítko Smazat záznam, ohlásí knihovna FireDeck chybu, že operace Delete není povolena. Tohoto chování jsme dosáhli tím, že jsme pro komponentu Command v sekci Security Options Allowed Commands deaktivovali příkaz Delete. Nyní tedy naopak zaškrtnutím boxu použití tohoto příkazu umožníme a aplikaci opětovně přeložíme. Jak je vidět, nyní již tlačítko Smazat záznam operaci provede a žádné chybové hlášení se nezobrazí. RAD server je výkonný aplikační server, který umožňuje rychlý vývoj a publikování REST služeb. V RAD Studio 12 používá RAD server novou verzi správce paměti FastMM5. Ten významně zlepšuje výkon serveru, a to zejména v náročných operacích pracujících s více vlákny. V průměru se jedná přibližně o 5% nárůst výkonu. Vylepšené je ověřování uživatelů, práce s formátem JSON, a to včetně přidání nového průvodce JSON Data Binding Wizard. Modernizací prošlo také uživatelské rozhraní správcovské konzole. Licence RAD serveru jak pro vývoj, tak pro nasazení jsou součástí Delphi i C++ Builderu Enterprise a Architect. Nedávno společnost Embarcadero do svých vývojových nástrojů přidala také možnost neomezeného šíření RAD serveru Lite, který jako systémovou databázi využívá Interbase to Go. Jednoduché nasazení činí z RAD serveru Lite ideální volbu pro menší vícevrstvé aplikace s omezeným počtem uživatelů. RAD Studio 12 přináší náhledovou verzi aktualizovaného překladače Clang Win64. Kompilátor a související sada nástrojů jsou součástí instalačního programu. Kompilátor Delphi má novou funkci pro generování grafu vztahů mezi jednotkami, která pomáhá uživatelům porozumět struktuře projektu a vyhnout se zbytečným kruhovým odkazům mezi jednotkami. Velmi užitečnou funkcí umožňující pochopit strukturu aplikace je generování grafu závislostí mezi jednotkami, a to přímo na úrovni kompilátoru bez externích nástrojů. Získaný graf je možné zpracovat programově a na internetu jsou k nalezení hotové knihovny. Níže jsou pak uvedeny odkazy na online služby, kde je možné si graf závislostí bezplatně vizualizovat. Nyní si ukážeme, jak graf závislostí pro aplikaci vygenerovat. Nejprve si otevřeme příkazový řádek. Pokud jej neotevřeme přímo z adresáře, kde se nachází překladač, musíme se do tohoto adresáře přepnout pomocí příkazu CD, tedy Change Directory. Nyní zadáme příkaz pro vygenerování grafu. Kdybychom vytvořili graf skutečně všech závislostí, byl by velmi rozsáhlý. Jeho vygenerování by jednak bylo časově náročné a výsledek by navíc byl reálně nepoužitelný. V příkazu proto můžeme uvést jednotky, které chceme ze zpracování vyloučit. Použít můžeme, stejně jako to děláme při zápisu do sekce Uses, jmenné prostory. S použitím zástupných znaků tak můžeme vyloučit celé knihovny. V mém případě jsou to například knihovny systém, VCL nebo FireDeck. Nakonec je třeba uvést cestu k projektu, pro který se má graf závislostí vytvořit. Po potvrzení příkazu se spustí vlastní analýza kódu, jejíž výsledkem je soubor s příponou GV. Ten nalezneme v adresáři analyzovaného projektu. Jedná se o textový soubor s poměrně jednoduchou a přehlednou strukturou. Abychom ale získali jeho grafickou reprezentaci, potřebujeme jej dále zpracovat. K dispozici existuje celá řada online služeb, z nichž si můžeme některou vybrat. Nejprve si skopírujeme obsah souboru. Nyní si otevřeme některý z odkazů, který jsme zmiňovali v prezentaci, a skopírovaný text sem vložíme. Služba kód zpracuje a vytvoří požadovaný graf. Přerušované čáry znamenají propojení jednotek jejich uvedením v implementační sekci Uses. V
ostatních případech je použitá čára plná. Pro pozdější použití nebo jako doplněk dokumentace je graf možné stáhnout, a to například ve vektorovém formátu SVG nebo jako bitovou grafiku ve formátu PNG. Tímco v předchozích verzích byla nabídka možností instalace požadovaných platform a dodatečných možností na odlišných záložkách, nyní došlo ke zpřehlednění, když je vše viditelné v rámci jednoho okna nového instaleru. Zároveň bych chtěl zmínit, že podpora UML modelování již není instalována automaticky, protože se jedná o poměrně objemnou záležitost, kterou ne všichni používají. Kdo potřebuje používat podporu UML modelování v nové verzi 12, musí si požadavek na její instalaci přidat v rámci instalačních předvoleb. V rámci licenčního e-mailu je společně s licencí dodáván odkaz na webový instalátor. Pokud ale z nejrůznějších důvodů potřebujete licence instalovat na počítači, který není připojen k internetu, máte možnost stáhnout si ISO instalačních médií. Embarcadero poskytuje instalační média přes portál myembarcadero.com. My jsme pro vaše větší pohodlí dali vše na jednu stránku na našem webu CodeSecure. Kromě aktuální verze jsou zde k dispozici obrazy instalačních médií starších verzí. Rádi bychom připomněli, že s každou licencí je automaticky dodáváno i roční předplatné, které kromě vydání nových verzí a updateů zahrnuje nárok na řešení 3 technických případů Centrem technické podpory Embarcadero. A je škoda tuto možnost nevyužít. Informace ke službě předplatného a způsobu kontaktování technické podpory jsou odesílány samostatným e-mailem při dodání licence nebo jsou obsaženy v e-mailu od Embarcadera potvrzujícím prodloužení služby předplatného. Jedním z vylepšení verze 12 je také lepší koexistence různých verzí na jednom počítači. Pro jednotlivé verze je nyní vyhrazen vlastní adresář i pro instalace JDK a Android SDK. Nastavení prostředí z předchozích verzí lze přenést s pomocí Migration Assistanta, který je součástí instalace produktu. Ty 12 a té nejsou podobně jako starší verze k dispozici ve 3 edicích. Základní edicí je edice Professional, která umožňuje vývoj aplikací pro Windows a mobilní platformy. Největší omezení spočívá v oblasti práce s databázemi. Připojit se k ním lze pouze lokálně nebo přes ODBC ovladače. Edice Enterprise obsahuje úplnou databázovou konektivitu a aplikace v ní lze překládat i pro platformu Linux. Navíc je v ní obsažena také licence pro bezplatné šíření databáze Interbase to Go na mobilních platformách a licence pro nasazení aplikačního serveru RAD server. Nejvybavenější edicí je Architect, se kterým uživatel získává navíc databázový nástroj Aquadata Studio pro návrh, správu a ladění databází. Součástí je také licence aplikačního rámce Sencha XJS pro rychlý návrh webových aplikací. Všechny uvedené produkty jsou dostupné i samostatně. Proti předchozím verzím již v balení edice Architect nenaleznete komponenty CData pro připojení k vybraným externím systémům a aplikacím. Getit Package Manager je správce balíčků, který vám umožňuje procházet, stahovat, nakupovat a instalovat balíčky do RAD Studia. Je součástí instalace a umožňuje vyhledávat a procházet dostupné balíčky, které můžete rovnou instalovat, odinstalovat, aktualizovat nebo se přihlásit k jejich odběru. Díky tomu, že se jedná o interní aplikační obchod, je instalace a odinstalace bezpečnější, protože je testovaná nejen dodavatelem, ale i společností Embarcadero. Máme tak větší jistotu, že po odebrání příslušného rozšíření nebo doplňků nezůstanou neodstraněné zápisy v registrech Windows. Balíčky mohou poskytovat knihovny, komponenty, rozšíření IDE a sady SDK. Jak již bylo řečeno, JDK, Android SDK či T-Chart jsou přímo součástí instalace RAD Studia. Prostřednictvím Getit Package Managera instalujeme například Fast Report pro VCL nebo FFmx či provozní prostředí RAD serveru. Můžeme zde instalovat doplňkové styly, šablony, ukázkové aplikace nebo rozšíření knihovny FireMonkey pro návrh uživatelského rozhraní aplikací pro platformu Linux. Na aktuální období pro vás máme připravené 2 akční nabídky. Jednak platí 20% sleva na všechny běžné komerční licence. Nabídka tedy neplatí pro školní, small business a časově omezené licence. Embarcadero zatím stanovilo platnost této nabídky do 22. prosince 2023. Dále jsme pro vás s ohledem na aktuální název nové verze připravili ke každé licenci Enterprise či Architect
dárek v podobě tradiční řecké brandy Metaxa, která, jak jsem se dočetl, byla původně vyráběna v aténské palírně v Píreu. Aby nám tento dar co nejvíc korespondoval s názvem nového Radstudia, vybrali jsme pro vás 12-hvězdičkovou verzi. Výrobce uvádí, že se jedná o brandy s příjemně sladkou a jemnou chutí a nám nezbývá, než si přát, aby se vám všem i s novou verzí Radstudio pracovalo jenom příjemně. Nabídka Metaxy je platná do Silvestra 2023, jenom se obávám, že distribuce k vám se může zvlášť u objednávek mezi svátky protáhnout až do příštího roku. Děkuji za pozornost a doufám, že pro vás byl dnešní webinář užitečný a podařilo se nám shrnout ty nejdůležitější informace. Pokud máte k Delphi 12 nějaké dotazy, rádi vám je samozřejmě zodpovíme.